Takže ahoj, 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 tady Martin. Nebudeme to komplikovat. A teď se mi vypnul počítač. Zkusím ho znova zapnout, ale rovnou si řekneme, proč se tady dneska scházíme. Já si trošku cucnu, pač dneska je 1. května. A je, jak vidíte, opravdu krásně. Řekl jsem trošku a vypil jsem z půlku skleničky, ale to nám nevadí, protože já tady mám i kávu. Dobrou. Káva je močopudná a to je věc, kterou já teď bohužel aktuálně hodně potřebuji. Potřebuji čůrat, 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 čůrat. Tak, ale to není to hlavní, proč jsme se tady sešli. Dneska je 1. května, svátek zamilovaných a svátek lásky a tak dále. Je dobře, když ho máte s kým trávit. Je to horší, když jste čerstvě po rozchodu a víte, že ten druhý se svátkem lásky vůbec netrápí. Naopak, je připraven trávit ho někde jinde s někým jiným. Asi OK, on na to připravený byl, vy jste na to připraveni nebyli. A potom je potřeba teda chránit sama sebe. Protože při takovém polibku to je strašně nebezpečná situace, to je strašně nebezpečná věc a já samozřejmě chápu, že jsou lidé, kteří to vyhledávají, polibky, takové jemné, jo, až po ty francouzské, to tady předvádět nebudu, pač mám určitě úplně černý jazyk od té kávy. Ale taky mi někdo říkal, dobře, chceš se bavit o nebezpečném tématu, kterým je líbání, tak musíš mít za sebou, vedle sebe, nebo na stole někde chytré knihy, učené knihy, aby lidi věděli, že opravdu nemluvíš jako amatér. Já jsem říkal OK, takže já jsem si vybral tuhle knihu autorem je Oscar Wilde. Je to moc hezká kniha Lady Fuckingham. Je to takový deník jedné lady. A ona tam popisuje, co všechno zažila v rámci svých sexuálních dobrodružství a tak dále. A tady mám zrovna záložku od mého bývalého partnera, ex-partnera. To si když tak stopněte a přeložte si to, přečtěte. Píše tam něco v tom smyslu, že pro Marťu. Děkuji moc za půjčení, pěkně se to četlo. Takže asi ta kniha bude opravdu kvalitní, ale myslím si, že by za mnou, vedle mě nebo přede mnou asi neměla co dělat, i když to s tímto tématem úzce souvisí. A jediná chytrá kniha, kterou mám, taková učená kniha, to je Bible. Prosím vás pěkně, tam skutečně najdete odpovědi úplně na všechno. Ale zase, někdo by řekl, že to není učená kniha, že to je pohádka. To je každého věc. A tak tahle záložka v Bibli asi nemá co dělat. Je vám jenom takhle zlehka. To je prosím pěkně moje záložka.
Ale no, nechme to být. Takže to je zhruba jediná učená kniha, kterou doma mám. Tak jsem si říkal, taky tady někde takhle položím, vystavím, ale protože to natáčím z takového divného úhlu, ale zase na zahradě je krásně, tak já ji tady postavím, ale nevím, jestli bude v záběru ve finále vidět. Nekuřte, není to zdravé. A prosím pěkně, ani elektronické cigarety taky nejsou zdravé. Jsou zdravější než klasické cigarety, ale taky nejsou úplně nejzdravější. Nekuřte. Pokud možno vůbec. Wow, začátek videa, já mám hned jedno moudro za sebou. Tak, takže abychom se vrátili zpátky k tomu líbání. Při líbání dochází k výměně ústních sekretů, tedy slin, ano, které mohou být infikovány snad úplně vším. A v dnešní době, kdy se opravdu všichni chráníme na popud vlády, teda většinou, a používáme různé protektory, to znamená chrániče, různé ústenky, respirátory a tak dále, někdo třeba šály a tak. Někdo měl to štěstí, že si v té koronové krizi, kdy nebylo vůbec nic, opatřil pod pultem takhle nějakou tu chirurgickou roušku jednorázovou. Asi super. Škoda, že jste mi nenapsali a taky se nepodělili. Nebýt mojí vlastní maminky, která se k těm rouškám dostala pod pultem, a to ještě jenom proto, že pracuje ve zdravotnictví, tak jsem je neměl vůbec. Jenomže ty jednorázové roušky samozřejmě jsou jednorázové. To znamená, nefungují pořád. A pokud jste manuálně zruční, tak si můžete nějakou tu roušku takzvaně spíchnout doma sami. Návodů na internetu, jak si vyrobit roušku bez šití a bla, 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 tak těch je tam plno, těch je tam spousta, ale k těm já se vracet nechci, protože to už máme všichni nastudované. Nebo je dobré mít vedle sebe človíčka, který je manuálně zručný, má doma šicí stroj třeba, a opravdu mu to jde, jo? Tak takový člověk, ten je k nezaplacení, to je poklad. Kor v dnešní době. Takže já jednoho takového človíčka, vlastně dva samozřejmě, a vedle sebe mám, ale od jedné holčiny, tak jsem ty roušky všechny vzal a odnes jsem je do věznice v pražské Ruzyni, protože věznice, všech 27 věznic u nás v České republice šije roušky, šije, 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 ale jde to prostě pomalu. Vězňů máme v tuto chvíli někde kolem 23 tisíc, plus musíme počítat zaměstnance, asi 8 tisíc zaměstnanců, to je, řekněme, kolem 30 tisíc lidí, 30 tisíc roušek. Kdyby měl každý dostat jednu. Nemají. Ve chvíli, kdy jsem jim tam já dones roušky, tak mi říkali, že mají v tuto chvíli asi 7 tisíc roušek. Takže to je opravdu málo. A na Ruzyni opravdu chyběly. To znamená, já jsem ty roušky vzal a daroval jsem je všechny bezúplatně té věznici. Super, úžasný, měl jsem z toho krásný, výborný pocit. No jo, jenomže jsem si uvědomil, že já jsem roušky věnoval a sám jsem si jako pro sebe nechal opravdu jenom jednu. Jo. A teď jsem říkal, tak fajn, no a co dál, jako. Chránit se musíš, nedá se nic dělat, doba je zlá. Doba je zlá. No a v tu chvíli nastoupil ten
Druhý slovíček, kterého mám okolo sebe, se šicím strojem, taky manuálně zručná a tak dále, rozhodně víc než já, a to nejenom šití roušek. No a začala šít roušky. Ty první pokusy vznikaly pravděpodobně, samozřejmě logicky, pokusem, cestou pokus omyl. To si myslím, že je i tento případ první vyrobené roušky. Ano, ale ona pozor, paradoxně jakoby se mi tahle ta osvědčila nejvíc, jo. Ať si ji můžete nařasit, jak potřebujete, jo, pokrývá celou tu plochu a je prostě úžasná. A já ji mám asi z těch všech roušek, které jsem prostě pro mě ušili, tak ji mám asi jako fakt nejradši. Takže to je, proto jsem ji ukázal jako první, ale zároveň říkám, že je i moje nejoblíbenější. Ono to už je i na ní trochu vidět, že ji používám jako často, ale já ji teda pravidelně samozřejmě teda dezinfikuji. To ano. Tak, další rouška třeba, abych šel trošku s módou, tak to je tahle ta rouška, je taky moc pěkná. Ano. Dokonce všimněte si, že mi u ní ani neodstávají uši, což je strašně důležité. Jo, protože někdy u těch roušek takhle odstávají uši a fakt si pak připadáte jako pitomec. Což není případ těchto roušek, ale to spíše, když to opravdu dělá nějaký umělec. Tak, potom tahle rouška, ta je poměrně, tu mám taky rád, protože tady vidíte už ten styl té roušky, že i ten šitel, ta šička se vlastně zdokonalovala v tom šití, že tady už ušila třeba jakoby i náznak jakoby tvaru nosu a tak dále, že potom ta rouška taky samozřejmě padne mnohem lépe. A hlavně už je tedy kombinovatelná díky tomu vzoru a těm barvám i se spoustou věcí z mého šatníku. V mém šatníku se nachází skoro všechno modré, protože já miluji modrou. To znamená, jak je někde modrý akcent, tak je to prostě, to je moje top oblečení. Takže tuhle roušku já můžu kombinovat téměř s čímkoliv ze svého šatníku. Mám taky všechno modré a hodně barev, jakoby odstínů šedé. Miluju šedou. Tak, tohle to je taková extravagantní rouška. Je praktická, co se tvaru týče, ale je nepraktická. Chytají se na ní strašně moc chlupy. Jo. A protože u nás se kolem mě na zahradě jakoby motá 8 koček, tak si asi umíte představit, jak by ta rouška fakt jako vypadala za chvilku. Protože já těm kočkám neumím říct ahoj a naschledanou. Já musím pořádně pomuchlat a pohladit a tak. A teď chlupy lítají všude prostě a tak. Tady ta rouška, ta je úplně geniální. Ta kombinuje ten, já nevím, taková látka na půl, papír, používá se to ve zdravotnictví. Ve zdravotnictví, myslím, se tomu říká perlan, balej se do toho mrtvoli, tak nějak. A je kombinovaná právě z téhle látky a látky klasické, ale navrch to vidět není a je úplně výborná, protože krásně, vidíte, mi kopíruje prostě tvar toho obličeje. Jo. Ty vole, já sem položím roušky na 5 minut a ty svině mi to pochčijou.
My jsme to pochcali. No nic, tak já ji dám rovnou stranou. No. No podívej se. No to snad není možný ani. To jsou takový... To bych se fakt... No. A tahle rouška. To je, vidíte, forma roušky úplně úžasná, ale zároveň taková lehce podzimní, ano, a vlastně vám protektoruje, ano, tedy schovává vlastně i tyhle ty intimní partie krční v rámci nastydnutí, nachladnutí nějakého. Takže pak, když byste nechtěli nachladnout, úžasná si myslím na podzim místo šály. Dáte si bundu takhle po krk a ono to tak jako velmi příjemně hřeje a je úžasná. Ale myslím si, že to je opravdu takový až podzimní model. Ale vzhledem k tomu, že furt říkají, že roušky budou do června, do července, do srpna, teď už v září, možná v listopadu, tak si myslím, že tenhle ten podzimní model roušky se v tom listopadu bude moc hodit a já budu velmi rád, že ho budu moc vytáhnout a používat. A pak mám ještě jeden model, takzvaně zimní roušky, a tu vám teď neukážu, protože za A bych ji odtajnil a za B by to bylo v tom smyslu, že bych pro ní musel jít a přerušit tohle video, protože jsem mi samozřejmě zapomněl v pokoji. Ale já vám ji popíšu. Je to zimní model, takzvaný prosincový model, protože my počítáme s tím, že ten model roušek nám vydrží skutečně až do prosince, takže i v prosinci budeme nosit roušky. Tak to asi opravdu je, tak to asi opravdu bude. No to co prostě... To jsem tady chvilku nebyl. A skutečně se ta rouška z kožešiny, ona je kožešinová ta rouška, chlupatá prostě, tak si myslím, že se opravdu bude hodit a že ji využijeme. Minimálně já určitě. Takže, aby jsme se vrátili k tomu líbání. Líbání, chránit se před nákazou z líbání, tak na to je nejlepší recept. Buď nemít partnera, prosím, já už to zažívám 2 měsíce, jaké to je nemít partnera. Ne, že se na to dá zvyknout, ale musíte si zvyknout. Ale zase jsem chráněn, vlastně. A nebo praktikujte ten model nelíbat se. Já se třeba jako francouzsky vůbec nelíbu. Jo, nemám to rád, nevyhledávám to. Slintaj u toho lidi, je to mokrý a bla, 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 bla. Někomu se to líbí, OK. Já to nejsem. Znamená, já pusu si dám všechno. Jo, to ano. Vyznám lásku, já vyznávám lásku úplně jinak než polipkama prostě a tak dále. Zkuste napsat třeba mým ex-partnerům, třeba Davidovi, on vám poví, jak já vyznávám lásku třeba, jo, a tak dále. Je spousta jiných způsobů, jak vyznat lásku než prostě. Ale na to přijdete, až vyrostete z puberty a zjistíte, o čem svět opravdu je. A to zjistíte až fakt ve 40 třeba. Takže do 40, hele, se líbejte, jak uznáte za vhodný. Snažte se pokud možno nic nechytit. A protektorujte se, chraňte se, ochraňujte se, hlídejte se, používejte roušky, používejte kondomy, používejte nevím co, a snažte se být živý.
a zdraví. Prosím vás, nekuřte, nepijte kávu, nekombinujte třeba nealko s alkoholem, křídla, víme, o co jde. Čtěte kvalitní literaturu a dneska máme porno. To dřív neměli, ale měli intimní deníčky. Například od Oscara Wilda. Mimochodem, opravdu krásná kniha. A pokud budete mít možnost doma v knihovně nebo ve škole v knihovně si tu knihu půjčit, udělejte to. A pak, když vám bude víc než 13, tak si ji fakt užijete. Nic jsem neřekl. A ahoj, ahoj, ahoj. To byl Martin.